náležely k životnímu prostoru německého národa po 1000 let. Násilí a nerozum je svévolně vytrhli z jejich historického prostředí a jejich následným zapojením do uměle vytvořeného útvaru Československa došlo k vytvoření ohniska stálého neklidu. Německá říše však v těchto oblastech, které jsou tak mimořádně důležité nejen pro její vlastní klid a bezpečnost, ale i pro obecné blaho a obecný mír, nemůže trpět i přetrvávající rušivé vlivy. Praha. V den, kdy ve všech německých župách byla německá mládež začleněna do své povinností, konal se na Staroměstském náměstí slavnostní projev Hitlerovy mládeže. Územní vedoucí Knof promluvil k nastoupivším hokům a dívkám o válečném nasazení mládeže. Na zakončení se konala přehlídka jednotek před SS-Gruppenführerem státním sekretářem Karl Hermannem Frankem. Do pohraničních krajů severovýchodní Moravy nastoupili 10 000 českých mužů ze všech vrstev národa. Osudové chvíli, kdy se nebezpečí bolševismu přivalilo až k hranicím naší domoviny, buduje Česká armáda práce mohutný val proti sovětskému náporu. Úkol českých zákopníků vyžaduje nejkrajnějšího vypětí sil, ale jejich práce je jen malou obětí ve srovnání s hrůzami, které by čekali celý národ, kdyby bolševický příval zaplavil i naše země. Zákopníci znají svůj úkol a proto práce postupuje rychle.